Pokud chtějí mládežnické týmy v současné době trénovat na ledě, musí si jedině vystačit se zamrzlým rybníkem. Kvůli pandemii koronaviru totiž nemohou na stadiony, a tak přichází vedle klasických tréninkových jednotek i o zápasy. Přesto mají i nadále organizované klubové tréninky, ty jsou vedeny na dálku. V rámci mládeže to máme kombinovaný, máme jak online tréninky, tak tréninky, které jsou posílány jako individuální plán, který kluci plnějí sami. A já mám na starosti vlastně akademii, to znamená juniorka, dorost a devátá třída. A vždycky, když jdeme ten online trénink, ten máme všichni společný, to mají všichni stejný program, a když je ten individuální, tak má každé kategorie trošku jiný věci, které jsou důležité pro tu danou kategorii, to znamená devátá třída má trošku odlišný trénink než juniorka samozřejmě. Už tak komplikované tréninky ještě více narušuje fakt, že trenér nemůže na počítači sledovat všechny hráče, kteří tak nemají ideální zpětnou vazbu jako v případě, že trénuje celá skupina spolu ve stejné tělocvičně. Jak tam mám třeba, dejme tomu, i někdy 60 hráčů, tak je to docela složitý, ale trenéři jsou tam se mnou, takže ty to kontrolují. A já se hlavně snažím při každém cviku vždycky vysvětlit ty nejčastější chyby, které se tam provádějí. A jak sám cvičím, tak se snažím samozřejmě všechno dělat správně, takže kluci by měli vidět, jak moje tělo, jak se hýbe, tak by měli vidět i ty nejčastější chyby, které se tam provádějí, na ty si dát bacha. Hráči z mládežnických kategorií bohužel přichází o tréninky na ledě, ale díky aktuální situaci mnozí naberou na síle, což se při přechodu do vyšších kategorií každému hodí. Ty online tréninky jsou formou toho, že tam vlastně děláme prvky, kde jsou vlastně spíš silové věci. Tím nemyslím, ale že děláme, zvedáme činky, protože samozřejmě nemají všichni kluci k dispozici doma všechno vybavení, takže snažíme se to jakkoliv modifikovat, aby ten trénink silový měl nějaký smysl. To znamená, samozřejmě nemáme všichni doma velký osy, takže třeba dejme tomu, pracujeme s vlastní váhou hodně. Kluky učím se hlavně dobře hýbat a myslím si, že to pro ně je docela dobrá příprava potom do těch následujících kategorií, jako třeba z 9. třídy, to je pro ně super, že vlastně budu mít potom do dorostu tu pohybovou přípravu daleko lepší, než kdybychom nešli. No.